tento vějířkový vzoreček potřebujeme počet ok dělitelný 5 plus 2 a plus ještě 2 krajová oka. Na jehlice jsem nabrala 19 ok pro 3 opakování vzoru. Pletu první řadu. První oko sejmu a 2 upletu obratce. Tři hladce. Dvě obratce. Tři hladce. Dvě obratce, tři hladce. Dvě obratce a krajové oko také upletu obratce. Otočím a pletu druhou řadu. Krajové oko sejmu a pletu 2 oka hladce. 3 obratce. 2 hladce. 3 obratce. 2 hladce. 3 obratce. Dvě hladce a krajové oko upletu obratce. Třetí řada. První krajové oko sejmu a upletu 2 oka obratce. 3 oka hladce. Dvě obratce, tři hladce, dvě obratce, tři hladce, dvě obratce a krajové oko taky obratce. Čtvrtá řada. Krajové oko sejmu a pletu 2 oka hladce a 3 obratce. 2 hladce a 3 obratce. 2 hladce. Tři obratce. Dvě hladce. A krajové oko upletu obratce. Tyto 4 řady pletu jenom jednou. Tyto se už opakovat nebudou. Od 5. řady začínám vyplétat vzorek. První oko sejmu. A 2 upletu obratce. Teď tady máme 3 oka hladce. U prostředního oka si napíchnu v poslední řadě očko. A protáhnu jim přízi. Vytáhnu do úrovně jehlice. A upletu 3 oka hladce. Jehlici vpíchnu do toho samého místa, co předtím a zase si protáhnu přízi a vytáhnu do úrovně jehlic.
Teď upletu dvě oka obratce. A zase tady mám tři oka hladce. U prostředního si odpočítám čtyři očka. Jedna, dvě, tři, čtyři. Vypíchnu a protáhnu přízi. Upletu tři oka hladce. Jedna, dvě, tři. A zase vypíchnu do stejného očka jako předtím a protáhnu přízi. Dvě oka upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Protáhnu a upletu tři hladce. Jedna, dvě, tři. Zase do toho samého místa. Protáhnu přízi a upletu dvě oka obratce. Poslední krajové oko upletu taky obratce. Otočím a šestou řadu pletu následovně. Krajové oko sejmu, upletu dvě oka hladce, jedna, dvě. Teď si dám přízi před jehlice a vytažené oko jenom přesunu na pravou jehlici. Upletu tři obratce, jedna, dvě, tři. A vytažené oko si zase jenom přesunu na pravou jehlici. Přízi mám pořád před prací. Teď upletu dvě oka hladce. Jedna, dvě. Přízi si dám před práci a očko jenom stáhnu. Upletu tři obratce. Jedna, dvě, tři. Vytažené oko sejmu. Teď upletu dvě oka hladce. Jedna, dvě. A zase přízi si dám před práci. Vytažené očko sejmu a pletu tři oka obratce. Jedna, dvě, tři. A zase sejmu. Dvě oka hladce. Poslední krajové oko obratce. Sedmá řada. První oko sejmu. Dvě upletu obratce. A teď vytahované oko si takovým způsobem předělám na pravou jehlici. Další oko upletu hladce a vytahované přes něj přetáhnu. Další oko hladce a další oko si musím převrátit, aby se mi jedna strana vzorku naklonila vlevo. Teď už jenom upletu hladce. Tady mám náklon vpravo a tady náklon vlevo. Teď upletu dvě oka obratce. Jedna, dvě. Vytahované oko si takovým způsobem přesunu na pravou jehlici, upletu další oko a přetáhnu přes upletené. Tady se mi udělal takový náklon vpravo. Upletu hladce. Očko si musím převrátit. A
upletu hladce s náklonem vlevo. Dvě oka obratce. Vytahované oko přendám, upletu hladce a přetáhnu přes upletené očko. Mám náklon vpravo. Jedno oko hladce. Tohle si musím zase přetočit. A upletu hladce. A mám náklon vlevo. Dvě oka upletu obratce. A krajové oko taky obratce. Osmá řada. První oko sejmu. Dvě upletu hladce. A tři obratce. Dvě hladce a tři obratce. Dvě hladce a tři obratce. Dvě hladce a krajové oko obratce. Vzoreček opakuju od páté po osmou řadu. Takže opakování od páté řady. První oko sejmu, dvě upletu obratce. A mám tady zase tři oka hladce. Odpočítám si čtvrté očko. Jedna, dvě, tři, čtyři. A vypíchnu si, protáhnu přízi a potáhnu. Tři očka upletu hladce. Jedna, dvě, tři. Znovu si vypíchnu do stejného místa a protáhnu přízi. Upletu dvě obratce. Jedna, dvě. Jedna, dvě, tři hladce. U prostředního. Jedna, dvě, tři. Čtvrté si odpočítám očko. Vypíchnu a protáhnu přízi. Tři očka upletu hladce. Jedna, dvě, tři. Zase si vypíchnu do stejného místa a protáhnu přízi. Dvě oka upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Protáhnu. A tři oka upletu hladce. Znovu protáhnu a dvě oka upletu obratce. Poslední oko krajové obratce. Opakování šesté řady. Krajové oko sejmu, dvě oka upletu hladce, přízi dám před práci a protahované očko sejmu, tři upletu obratce, jedna, dvě, tři. Protahované oko sejmu. Dvě hladce. Přízi dám před práci. Protahované očko sejmu.
a oplatu 3 obrat se 1, 2, 3. Protahované očko sejmu a oplatu 2 hladce. Přízí před práci, protahované očko sejmu a oplatu 3 očka obratce. Protahované sejmu. Dvě oka hladce a krajové obratce. Opakování sedmé řady. Krajové oko sejmu, dvě uplatu obratce, protahované oko si předělám takovým způsobem na pravou jehlici, upletu a přetáhnu zpět s náklonem vpravo. Další očko upletu hladce. Další očko si přetočím, vrátím zpět a upletu hladce. Dvě oka upletu obratce. Očko si přetáhnu, upletu hladce a přetáhnu přes upletené s náklonem vpravo. Jedno oko hladce. Upletu hladce s náklonem vlevo. Dvě oka obratce. Předělám, upletu hladce, přetáhnu přes upletené s náklonem vpravo, hladce, přetočím očko a obě upletu hladce s náklonem vlevo. Dvě očka upletu obratce, krajové oko taky obratce. Opakování osmé řady. První oko sejmu. Dvě oka hladce. Tři obratce. Dvě oka hladce. Tři obratce. Dvě hladce. Tři obratce, dvě hladce a krajové obratce. A takto pořád opakujeme pátou až osmou řadu. Takže tady zase bude opakování páté řady. Pořád stejně. Sejmu, upletu dvě obratce, uprostřed odpočítám čtyři očka, jedna, dvě, tři, čtyři, vypíchnu, protáhnu a upletu tři hladce. Jedna, dvě, tři. Znovu do stejného místa vypíchnu, protáhnu přízi a vytáhnu. Dvě oka obratce. Jedna, dvě. Jedna, dvě, tři, čtyři. Vypíchnu, protáhnu a upletu tři hladce. Jedna, dvě, tři. Vypíchnu, protáhnu a dvě obratce. U prostředního jedna, dvě, tři, čtyři. Vypíchnu, protáhnu. Upletu tři hladce.
do stejného místa vypíchnu a protáhnu. Upletu dvě obratce a krajové taky obratce. Tak to bylo opakování páté řady. Šestá řada zase stejně. Opakování šesté řady. Sejmu dvě oka hladce, přízi před práci, protahované oko sejmu, upletu tři očka obratce, jedna, dvě, tři, protahované sejmu, dvě hladce, jedna, dvě. Přízi před práci, protahované oko sejmu, upletu tři obratce, jedna, dvě, tři, protahované sejmu z přízi před prací. Dvě oka hladce. Sejmu. Tři obratce, jedna, dvě, tři, sejmu. Dvě oka hladce a krajové obratce. Opakování sedmé řady. Krajové oko sejmu, upletu dvě obratce. Naberu si očko, přetáhnu, upletu hladce a přehodím s náklonem vpravo. Další upletu hladce. Očko si přetočím a upletu hladce s náklonem vlevo. Dvě obratce. Naberu si očko z levé strany, upletu hladce a přetáhnu s náklonem vpravo. Upletu hladce. Očko si přetočím a spletu dvě s náklonem vlevo. Dvě očka obratce. Přetáhnu s náklonem vpravo. Hladce. Otočím. Spletu s náklonem vlevo. Dvě očka obratce a krajové oko, taky pletu obratce. A opakování osmé řady. Sejmu dvě hladce, tři obratce. Dvě hladce, tři obratce. Dvě hladce, tři obratce. Dvě hladce, krajové oko obratce. Tak. A takhle opakuju od páté po osmou řadu.